Prezident Pavel také představil svá kritéria, podle kterých chce kandidáty na ústavní soudce vybírat. Dalším požadavkem bude také různost generační a genderová, tak aby byly zastoupeny pokud možno širší spektrum věkových kategorií a samozřejmě obě pohlaví. Kritériem, které se dá těžko měřit, ale samozřejmě při těch pohovorech na něj bude kladen důraz, je také hodnotová orientace a určitý světonázor, tak aby v tom spektru ústavních soudců nebyli zastoupeni pouze liberálové nebo konzervativci nebo levice nebo pravice, ale abychom postihli co nejširší spektrum názorů. A to všechno samozřejmě musí být podtrženo osobní integritou nominovaných kandidátů a jejich obecným uznáním nejenom v odborné veřejnosti, ale pokud možno ve veřejnosti obecně. Podívali jsme se, jak tato kritéria naplňuje první kandidát Petra Pavla, který je také favoritem na funkci nového předsedy ústavního soudu Josef Baxa. A nestačili jsme se divit. Co se generační a genderové rovnosti týče, má pan prezident jasno. Josefu Baxovi bude letos 64 let. 13 ze 14 současných ústavních soudců jsou muži a jejich věkový průměr je 65 let. Generační a genderová různost tak bude touto nominací bez pochyby jen posílena. Ale pojďme dál. Podle prezidenta republiky je důležitá hodnotová orientace a světonázor kandidáta na ústavního soudce. A ta je u pana Baxy zcela jasná. Soudce Baxa, stejně jako prezident Pavel, pochází z vojenské rodiny. Otcové obou byli vojáky z povolání. A oba se také včas stali kandidáty členství Komunistické strany Československé. Zatímco Petr Pavel se stal později předsedou základní organizace KSČ, Josef Baxa už do strany vstoupit nestihl. Stojí za to si připomenout, kdo se v roce 1988 mohl stát kandidátem KSČ. Musel to být člověk, který souhlasil s politikou KSČ a za kterého ručili tři komunisté, kteří byli ve straně minimálně 3 roky. Na to, aby se stal oficiálním kandidátem komunistické strany, musel tedy Josef Baxa souhlasit s tím, že vůdčí úloha KSČ je zakotvena v ústavě, že se KSČ řídí revolučním učením marxismu-leninismu, že buduje rozvinutou socialistickou společnost s postupem ke komunismu a že dbá o výchovu lidu v duchu komunistických ideí. Dále musel možný budoucí předseda ústavního soudu souhlasit s tím, že se, cituji, KSČ očišťuje od lidí, kteří neplní politickou linii, hlásají oportunistické názory, hlásají antikomunismus a kompromitují svým jednáním čestný název komunisty. Josef Baxa jako kandidát KSČ dále musel dodržovat zásady komunistické morálky a být oddaným komunistou. A pozor! Také být příkladem v osobním životě, zejména poměrem k rodině. A musel také prokázat kladný vztah k Sovětskému svazu. Zatímco Petr Pavel v roce 1989 nastupoval do zvláštního kurzu pro vojenské rozvědčíky vojsk v socialistické Varšavské smlouvy, jeho kandidát na ústavního soudce Josef Baxa se stal trestním soudcem komunistického krajského soudu v Plzni. Světonázor spojoval prezidenta a jeho kandidáta i po revoluci. Oba svlékli rudé kabáty. Zatímco Petr Pavel vyměnil službu ve vojsku Varšavské smlouvy za vojska NATO, Josef Baxa se postupně vypracoval na prvního náměstka sociálně demokratických ministrů spravedlnosti, včetně Pavla Rycheckého. Zatímco Petra Pavla v jeho prezidentské kandidatuře podporoval Milion chvilek, Josef Baxa jako soudce nejvyššího správního soudu se na akcích Milionu chvilek sám osobně angažoval. Co na tom, že zákon soudcům přikazuje, aby se nejen při výkonu funkce, ale také v občanském životě zdrželi všeho, co by mohlo narušit důstojnost soudcovské funkce nebo ohrozit důvěru v nezávislé, nestranné a spravedlivé rozhodování soudů a nenechali se ovlivňovat zájmy politických stran, veřejným míněním nebo sdělovacími prostředky. To pro soudce Baxu neplatí. Chodil na protivládní demonstrace, kritizoval tehdejšího premiéra Andreje Babiše a prezidenta Miloše Zemana a netajil se obdivem k organizátorům demonstrací Milionu chvilek. Byl jste teď na té velké demonstraci, která byla na Letné? Byl jsem na Letné, ano, byl jsem tam osobně i s celou rodinou. A líbilo se vám tam? Líbilo se mi to. Líbilo se mi to po všech stránkách, obdivuju organizátory.
A nebyl v tom sám. Jeho manželka Eva se ve stejné době Českému rozhlasu svěřovala, jak jezdí na Letnou demonstrovat z doma vyrobenými transparenty. To jsme si nechali vybudovat koupací jezdítko. A my jsme v žádném případě nechtěli bazén, aby byl modrý flek v zelené krásné zahradě. Takže jsme si vybudovali koupací jezírko. To je nějakých 7 metrů krát na 5. Lékařka Eva Baxová tu má někde schovaný i transparent, se kterým odjela demonstrovat na Letnou. Aby bylo vidět, že jsem přijela z Plzně, jak jsem si udělala transparent Plzeň, jsem takhle držela. No a ty lidi, kteří tam vystupovali, prostě to jsou lidi, který mám ráda, kterých si vážím a který mají asi stejné hodnoty jako já. Pavlův kandidát Baxa také ze svého bankovního účtu každý měsíc posílá jménem své manželky Evy na účet Milionu chvilek 500. A Eva Baxová podepsala předvolební výzvu Milionu chvilek Potřebujeme prezidenta. Právě Milion chvilek bojoval proti zvolení Andreje Babiše a vítal vítězství Petra Pavla. To bylo pro soudce Baxu klíčové. Předsedou ústavního soudu se chtěl stát už dlouho a do této funkce si ho už také dávno vyhlédl Pavel Rychetský. Ten Baxu označil za svého nástupce a prezidentu Pavlovi ho nyní také navrhl. Ovšem zásadový Baxa, který podle Petra Pavla má hodnotovou orientaci a určitý světonázor, by funkci předsedy ústavního soudu nepřijal hned tak od někoho. Poslechněte si. Kdyby mi, je to samozřejmě čistá teorie, ano. Kdyby mi nabízel prezident Zeman, tak bych ji určitě nepřijal. Vy byste funkci ústavního soudce od prezidenta Zemana nepřijal? Nepřijal. Mimochodem, Petra Pavla v prezidentských volbách veřejně podpořila i dcera soudce Baxy Barbora. A na svém Facebooku k tomu připsala, cituji, jestli tady někdo z vás toho vado Babiše jde volit, vůbec na mě nečumte. Konec citátu. A právě kauza studia dcery Pavlova kandidáta na předsedu ústavního soudu Josefa Baxy doplňuje další prezidentovo kritérium na ústavního soudce. A to všechno samozřejmě musí být podtrženo osobní integritou nominovaných kandidátů. Pojďme se tedy na osobní integritu kandidáta Baxy podívat. Josef Baxa působí jako pedagog na plzeňských právech. To je ta škola, která proslula svými rychlo studenty. Mezi nimiž vynikala kauza rigorózní práce poslance za ODS a dalšího možného Pavlova kandidáta na soudce ústavního soudu Marka Bendy nebo dětí zastřeleného kmotra Podsvětí Františka Mrázka. Ve stejné době na plzeňskou právnickou fakultu nastoupila také Baxova dcera. Podle tehdejších zpráv v tisku Barbora Baxová byla přijata, přestože měla z přijímacích zkoušek rovných 0 bodů. Spolu s ní byl takto nestandardně přijat i syn Baxova kolegy docenta Kociny. O tom ale až později. Tím totiž problémy ani zdaleka neskončily. Baxova dcera na škole po 6 letech studia údajně nesplňovala podmínky z 3. ročníku a její studijní průměr byl 3,7. Připomínáme, že na vysoké škole je nejhorší známkou 4, takže takového průměru dosáhne student, který třeba u 6 zkoušek propadne a ze 7 dostane 2. Nepříliš překvapivě, proto škola pod novým děkanem studentku Baxovou ze studia vyloučila. A její otec, Pavlův kandidát Baxa, zuřil. Kindlovo vedení dalo studentům moc svobody. Eliáš to ale utnul moc rychle. Studenti se nestačili přizpůsobit. Jeho dcera však byla následně záhadně znovu přijata. A podle článků v tehdejších médiích soudce Baxa osobně volal novinářům a přemlouval je, aby o zpětném přijetí jeho dcery na plzeňská práva nepsali. Prostě osobní integrita, jako když vyšije. Ani tím ovšem anabáze Baxovy dcery na plzeňských právech neskončila. Diplomovou práci poprvé před komisí nedokázala obhájit. Uspěla až na podruhé a stojí za to zmínit, že jejím vedoucím byl právě Baxův kolega Kocina. Jehož syn byl přijat, jak jsme zmínili, také za vysoce nestandardních podmínek. Tak co myslíte? Schválí Senát nominaci Pavlova kandidáta Baxy, jehož osobní integritu a určitý světonázor zajišťuje to správné hledání rovnováhy mezi kandidátstvím členství KSČ a demonstracemi Milionu chvilek? Uvidíme. Určité indicie, že se tak stane, ovšem existují. Nový ústavní soudce by měl být jmenován letos v květnu. A na 9. května je naplánováno vydání Baxova knižního životopisu s názvem Hledání rovnováhy aneb život soudce.